den, zdravím vás z Prahy. Jsme asi minutu od slavné staroměstské radnice a dnes tady sbíráme z Pražany potřebné věci pro Ukrajinu. Sbíráme léky, steklé spacáky, nabité varovanky a myslíme na vás. Zdravím všechny své přátelé, ať už v Nitru, ve Obejdě, v Oděse, nebo Ivano-Frankivsk, nebo v Kyjevě. Všechny ty, s kterými jsem měl možnost se potkat a spolupracovat. A zdravím i všechny ty, které jsem dosud nepotkal a těším se na toto setkání a další spolupráci, ať už přes Česká centra, nebo jinak. Všechna tato pomoc, kterou organizují čeští skauti, by měla dnes večer okamžitě odjet na Ukrajinu. Stojíme s vámi, tento boj vyhrajeme. Demokracie, svoboda, zvítězí.